Musíš mít v sobě oheň, musíš mít pro co vstát. Když tě nebaví to, co děláš, nemůžeš tomu všechno dát. Tak řekni, víš, co vlastně chceš, tak zatím běž a nenech se odradit. Nečekej všechno hned, některé věci potřebují čas. V hmotným světě chceme rychlost a pak nás klame vlastní spěch. Zas nahoru dolů, nahoru pád, jednou jsme král, pak nevíme kam dál. Ale duchovní cesta není sprint, je to cesta, kde rosteš uvnitř. Krok za krokem, den za dnem na cestě lásky